Ahojte chalani, 14.2. Music Club Pecka na Písečný, říká se tomu Podzemí. Uskuteční se tam hip-hop, který pořádá můj chábr. A tady mistr Přeborník v lehké váze boxu. A vystoupí nám domácí scéna V2 Ton a Viza s Vokapem. A dál přijedou plzeňský kluci, skupina Pilsen Skills, takže řekni mámě, že chceš jít na akci, ať tě pustí. Pozdět tuhle párku, kamo. 14.2. výkřev. S názvem Rychlkvas. Bude tam V2 Ton, Jirkovský taky rev automaty. Bude tam Viza Vokap, DJ Puffy. Budu tam chalani z Plzně, ze Plzně, Plzně Skills. Ne. A to večer tě provedu já a tento automat, jestli mě teda nenechá. Tu bude paníčko. Line-up je přibližně od 8 budeme pouštět lidi do klubu. Od 8:30 zahraje Viza s Vokapem, DJ Puffy. Pak budou následovat freestyle battle. Od 10 večer budou mít kluci ze skupiny V2 Ton přes desky s názvem Rychlokvás a po nich zahraje plzeňská skupina Pilsen Skills. Plzeň Skills. Ve složení Crowsman, Kena, Synchronate a DJ BJ, takže se těšíme, přijď, uděláme bordel. Doraž. Nebo bez vás tato party se jenom skuteční, protože potřebujeme vás k tomu, abyste dali nějaký hype a vraceli nám pět. Já bych všechny chtěl bych pozvat všechny na tuhle tu pořádnou mega akci a bude tam V2 Ton, budu tam já, Viza, DJ Puffy, bude pár jako... Tady jsme V2 Ton, tady na té party budeme křtít naše album s názvem Rychlokvas. Tohle album vlastně vzniklo, dá se říct, napůl freestyleové, napůl jsou tam starší věci, víc vám tomu řekne Tudor, který je členem. Čau babi, čau chlapi, chci vás pozvat taky 14.2. na akci, kde budeme křtít svoje album, kde bude... Vole, Mejdlán, jako svině. Na tom albu budou hosti, přijede nám na fíz, vlastně Kali, je tam sama Katarina Tomcová, Lejo, její bráka, máte se na co těšit. Doufáme, že pro vás uděláme totální bordel a můžete se s náma. Je tak, vypadá, že ti říkala na radě automaty.